Já mám rád svařené víno červené. Já mám rád svařák. Ano, tak to je pravda. Ahoj, já jsem Kubíček a můžeme jít na to, tedy mysl na vaření. Svařené víno červené neboli svařák je ideální nápoj na zahřátí. Příprava je velice jednoduchá a zabere přibližně 10 minut. Na svařené víno mám hodně hezkých vzpomínek, například když jsme se potřebovali zahřát na vodě, nebo když jsme ho na tajňačku vařili na školním lyžařském výcviku, anebo když jsme si chtěli udělat vánoční atmosféru ve firmě. A základem všeho je červené víno. A jaké červené víno? No, takové, jaké máte po ruce. Nutně to nemusí být Cabernet Sauvignon z Chile, tak jak to mám já, ale klidně to může být i červené víno z krabice. Krabicových svařáků jsem se za mladá navařil až. A jdeme na koření. Základem je badián, skořice a hřebíček. Ideální na toto množství vína jsou 2 celé skořice. Já bohužel dneska mám jenom 1, proto si musím pomoct mletou skořicí. Pozor, ve spoustě receptů se píše na litr vína lžičku čajovou hřebíčku. Tak to bych opravdu nedělal, stačí jich 5. Základní koření ve svařáku už máme a jdeme vylepšovat. A na vylepšení je dobrá citronová kůra, samozřejmě ideálně z nějakého biocitronu. I když za mladá jsme vůbec nevěděli, co to je bio a stejně žijem. A potom muškátový oříšek. Samozřejmě nejlepší je tam nedávat mletý, ale sám si ho nastrouhat. A jako poslední přidávám do svařáků cukr. Já mám svařené víno rád sladké, proto toho cukru tam dávám přibližně 3 lžice. Všechno to pořádně promíchám a víno začnu zahřívat. A protože víno, čili alkohol, má menší tepelnou kapacitu než voda, to je učivo střední školy, proto se to víno bude zahřívat rychleji než klasická voda. Proto plotínku nedávejte na 100%, ale řekněme tak na 60-70% výkonu vařiče. A pomalým zahříváním docílíte toho, že z koření se do vína uvolní víc chutí. Opakování ze střední školy. Alkohol se vaří při 78 stupních. To znamená, že tu směs nesmíte vařit, protože by se vám alkohol z vína vyvařil a to by byla škoda. Takže máte 2 možnosti. Buď to si do ruky vzít teploměr, a nebo se dívat, jak ten nápoj se chová. Při 50 stupních Celsia se vám z toho alkoholu začne pářit. To je ještě v pořádku. A při 70 stupních Celsia se ten nápoj ještě nevaří, ale ze svařáku se začnou uvolňovat takovéto malé bublinky. A to už vypněte plotínku a do svařáku nalejte trochu rumu. Nemusí to nutně být Millenario nebo XOčko, případně něco z Karibiku, stačí český dobrý tuzemák. A jaké množství rumu? Pokud se chcete jen tak zahřát, tak tam dejte 1 velkého panáka, to znamená 0,5. Ale jestliže vaříte svařené víno pro více lidí a chcete je rychleji dostat do nálady, tak tam dejte klidně 2 deci rumu. Svařené víno předsedím a zakryju deklikem, aby nevychladlo. Co se týká podávání, tak já nemám rád takové zbytečnosti, jako je pomeranč na skleničku nebo celá skořice do skleničky. To jsme na lyžáku nebo na vodě nikdy nedělali. Prostě někdy více znamená méně. A ještě jeden tip, když si svařené víno chcete uvařit v práci a v kuchyňce firemní nemáte vařič, tak svařák se dá připravit v rychlovarné konvici. Svařák miluju jednak pro jeho vynikající chuť, ale hlavně pro jeho typickou aromatickou vůni. Takže když svařák budete vařit třeba ve firmě, tak zaručeně provoníte celý podnik. Přiběhnou kolegové a budete se muset s nimi podělit. Přátelé, na zdraví a děkuju za 10 000 odběratelů a někdy jindy zase uvaření.